Pěkné dobré ráno. Já jsem vystoupal tady dole od silnice, tam jsme spali. Kousíček, kde to pomalinku zase. Jako každý ráno je to těžký. A máme pondělí, teda úterý 6. srpna 6:20 a spal jsem mě celkem dobře. Dobrou snídaní z Hikerboxu jsem si dneska dal teplou ovesnou kaši s různou směsí a tortilu s nutellou a snickersku. Všechno jsem pobalil. Všichni už šli a já musím pomalu, prostě jinak to nejde. Pomalu, než to malinko rozhejbu a pak to snad půjde zase. A dneska doufám jenom 25, 24, 25. Takže doufám. Zatím krásný mraky se tady válej.
pěkný podvečer, úterý 6. půl 7. A jsem to zakempil před Stevens Passem. 26,5 míle jsem dneska ušel. Bylo domluveno, že budeme kempovat na 24. míli. Bohužel zase změny. Kýren zase chytla mlsná, že potřebuje na pivo. Takže upalovali do města všichni. No, já jsem to vzdal. Nebudu to přemáhat. Takhle toho mám dost. Takže tady kempuju sám, což mi nevadí vůbec. Vodu mám. Tady mám borůvky. Takže si ještě natrhám borůvky na snídani. Pěkně. Do ovesné kaše. Takže paráda, jídlo taky mám. Oni hnali do města na pivo a na pizzu a budou spát nejspíš Alpine Lodge, ale za $25 na noc prej, co mi říkal jeden hiker. Takže já to budu mít zadarmo, no a zítra to mám 2,2 míle, 2,5 míle do Stevens Passu, takže si ráno zase normálně vstanu a na 7:30 tam budu krásně. Takže tak, no, dneska moc výhledy sem tam nějaký byly, ne mnoho, šlo se zase lesem, ale náročně, nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů. Takže Washington ukazuje, jak je náročný a krásný. Takže uvidíme, co nám přinese teďka ta sekce ze Stevens Passu do Snoqualmie, myslím, že Snoqualmie pasu, takže uvidíme, prej měla by hezká, co mi říkal hiker teďka na konci ještě dne. Takže uvidíme, snad jo. No, já jsem to zakempil, jdu si udělat jídlo. Co mám ještě? Jídla mám dost, zítra si tam něco koupím na ty 4 dny. 3,5, 4. Jsem tam 2 obchůdky, tak uvidím, co tam bude za výběr. A co bude, bude. A paráda. Takže dneska bylo náročný den pro mě, šel jsem celý den sám. Pak jsem vlastně Jackie a Johna potkal u jezera nahoře, když jsem vystoupal. A ty mě vlastně sdělili zase, že je změna, že všichni jdou do města. No, takže jsem z toho smutný, ale takový je život, no. Co se dá dělat. Každý hajkuje jak chce. Nebudeme se tomu zabývat a zítra zase uvidíme, jaká bude zítra zase změna. Takže se mějte krásně a já se jdu najíst a vyspat. A zítra ráno zase. Tak čau.